Tak ahoj, my jsme Anička a Samuel z T-Starteru a dneska vám povíme něco o Asamu Daisajanu, černém čaji z Indie, z regionu Assam. Já ho budu třeba dneska ve velkým, tedy do půl litru. Je to, myslím, pro tento typ čaje adekvátní příprava, protože ten čaj stojí pár korun a velmi se hodí i třeba pro pití s mlíkem nebo v masale nebo podobně. Ale já ho třeba piju většinou normálně samotný, je dobrý i tak. Teď tady ten Daisajan konkrétně, tak je čaj, který má větší lístky a vlastně vyšší takový ten britský grading čaje. Měla by být vlastně vyšší kvalita než Meleng, který jsme letos jako druhý přivezli z Assamu. Což jste si možná všimli, že Meleng mám o trošku dražší. Je to proto, že ač ten grading v jejich případě tak nahrává spíše Daisajanu, tak Meleng je více tipsovitý a přestože je broken, tak zkrátka má takovou plnější chuť, zatímco Daisajan, přestože má větší lístečky, tak je paradoxně vlastně agresivnější, výraznější. A právě proto ho doporučujeme i s mlékem, případně s masou. A možná právě proto jsme takhle vybrali tyhle dva, protože nás právě bavilo na Melingu, že přestože je broken, tak jak dokáže být vlastně kulatý a jemný. Zatímco na Daisajanu nám se vlastně líbí, jak přestože je to STG-fob, neboli vlastně už hlavně velká třídění těch lístků, tak přesto má pravý asámský říz. A já přesto, že jsem bohužel ještě stále naplavená, tak když jsem si přivonila k těm suchým lístkům, tak jsem z toho cítila čokoládu a med. Moc krásná vůně, kterou mám moc ráda. Zkrátka, tyto čaje z Assamu nesmí chybět ve sbírce žádného čajomilce, protože někdy jsou dny, kdy je ten základ potřeba, si myslím. Určitě. Já se vrátím k té přípravě, takže nejdřív si vyčal tu nálevku, já jsem z ní nasypal řádově 10-15 gramů čaje, stačilo by méně, záleží na tom, jak intenzivní ho chcete. Když dáte méně čaje a víc vody, ten nálev bude potřebovat, nebo ten čaj bude potřebovat po trošku víc času, aby se vylouhoval a ten nálev bude méně plný, ale pro některé účely to naprosto dává smysl. Takže proč ne? Naopak, ve chvíli byste si udělali normálně malým, taky to není špatný a je to čaj, který dokáže vlastně docela zaujmout, protože má opravdu v sobě sílu bíjce. A ne, že by v té chuti nebylo, nebo v té síle nebylo skryto dost chutí, oni tam jsou a jsou vlastně docela zajímaví. Já už jsem začal nevařit nějaký částek, tak si dneska pomůžu, dokonce i ochutnám, protože mám taky nějakou rýmu. Ano, se mi moc necítím. No jo, adventní čas, nejlepší čas na to chytit nějakou chorobu. Přesně tak, to se vždycky hodí. Tak co jak to vypadá? Není to já bych mu ještě chvilku dal. Vidíš, já už bych to dávno slíval, to je zvláštní. Ale já nejsem odbornice na přípravu ve velkém, ač uznávám, dokonce jsme se dnes se samým ani nepohádali o to, zda tento čaj připravovat ve velkém či v malém, protože já uznávám, že ve velkém mi to sedí víc, ač, jak jsem říkal, ani v malém to není k zahození. Kdybyste tenhle čaj vařili tak, že tam dáte méně listí a vaříte ho s více vodou, vůbec mu nevadí ho tam nechat 4 minutky, 5 minut, úplně s klidem takovýhle delší čas. U Darjeelingu si myslím, z mojí zkušenosti platí vždycky hranice 3 minut. Když ten čaj louhuje tyhle 3 minuty a furt není dostatečně plný, tak to znamená, že jste dali málo listí a nikdy to není správně.
V případě Asamu tak to může být naprosto bez problémů. Ale zároveň bych chtěla stejně říct, že u Asámu je potřeba dávat pozor, že někdy se to může docela šeredně vymstít, když se Asám zanedbá. Protože pokud se přelouhuje, tak potom se tam objeví taková šílená trpkost, která se prostě nedá nijak ignorovat. Naštěstí. I proto, že je to STG-fob, tedy už vlastně větší lístky, tak k tomu za stolik nejde. Ač je to čaj z první sklizně, takže má sílu vlastně o to větší a myslím si, že co do nějakého nakopnutí kofeinového, tak je citelný až. Ale má takový ten svůj pořádný asámský kick, takový to si přesně člověk představí, když se řekne Asám, prostě taková ta jemná svíravost, čokoláda, med, cítím to velmi dobře. Nějaký pereník v tom trošku člověk cítí. To je pravda. Já se vlastně vůbec nedivím, že mám ve svém okolí tolik lidí, kteří si nedokážou představit začít svůj den jinak než s Asámem. Jo, to já Protože taky. tohle to by probudilo Určitě. mrtvolu, si myslím, tím svým. A to jsem se neudělal až tak silně, že jo? Musíš uznat, že rozhodně není přelouhovaný. No to rozhodně není. Jakože by mě to úplně svíralo hrdlo, to se říct nedá. To ne. Je tam svíravost, to tam je, ale taková ta příjemná, co člověk v Asámech vyhledává. Přesně tak. Trošku v něm je taková ta ostrost, jako kdyby v tom byl zázvor, ale ne jako čerstvý zázvor, spíš jak je v indických jídlech ginger garlic pasta, tak přesně něco takového, trošku takový tý právě ostrosti schovaný v té chuti. A teda teďka mě překvapuje, to jsem si nikdy předtím nevšimla, že je i mírně chladivej. To jsem si předtím asi, opět jak člověk nic necítí nosem, tak se cítí jiný věci víc a vlastně mě strašně baví, co mi vzniká na jazyku, strašně, bez toho čichu. Tak prostě celá pusa tak příjemně brní a je taková, prostě se baví, no. Jo, a mně vlastně se i líbí, jak ta chuť se velmi pomalu proměňuje, že nemůžu říci, že by tam byl nějaký extrémní kick na začátku a potom se ta chuť vysloveně ztrácela, naopak vlastně člověk se toho napije, ano, ta chuť je intenzivní, ale vlastně teprve po chvíli tu pusu plně ovládne a vlastně velmi dlouho v ní zůstane velmi intenzivní. A napil jsem se tak před půl minutou a stále si myslím, že se mi v té puse nezačala objevovat žádná prázdnost, vlastně furt je tam ta chuť velmi plná a intenzivní, což člověk u takhle levného čaje moc často nevidí, takže... Pokud jste na to podobně jako já, že vás přepadla choroba a je vám líto pít aromatické čaje drahé, tento Asám velmi doporučuji, protože vás velice uspokojí, je levný a zároveň budete mít, jak opravdu ucítíte, že pijete čaj, nebudete mít dojem, že pijete vodu. No, to rozhodně a myslím si, že konec konců i právě dát si ho třeba s medem na uzdravení by taky mohlo být fajn. A jak říkám, mě třeba teď strašně baví i takhle samotný a vlastně jsem až překvapený, jak moc teď mi chutná. No a pro ty z vás, kteří máte rádi čaj s mlékem, nebo jestli máte nějakého kamaráda, který to má rád, tak tento čaj je k tomu ideální. A zároveň bych ještě ráda vám řekla něco o možnosti připravit si jakoby čaj latte, to určitě znáte, prostě visí to všude, v kavárnách, čaj latte, i v čajovnách dělají masalu takzvanou a prodávají se na to i různé směsi. Občas mě překvapuje, že jsou poměrně drahé a myslím si, že docela zbytečně, protože vy si můžete
udělat tuto masalu sami doma a myslím si, že náš daisajan je k tomu úplně optimální. Určitě. Já jsem si tady teda připravila na to koření. Řekněme, kdybyste chtěli dělat tak litr toho, tady se opět se samým hádáme, protože já mám ráda, když se to koření všechno hodí do trošky vody a nechá se to tam vyvařit a pak se to zalije mlékem. Sam by zase přísahal na to, že je potřeba to dělat jenom v mléce. A nebo s opravdu maličko vody, ale opravdu naprostým minimem. Ale já to tolik zase ráda nemám, protože já mám dojem, že nějak, když je tam trošku víc vody, tak to koření víc vynikne. Ale já mám rád tu smetanovost, která v tom je, když tam je prostě čistý mlíko, samozřejmě plnotučný, klidně nějaký farmářský zkrátka. No, jako dobrý mlíko se vyplatí rozhodně, ale myslím si, že můžete, já jsem to teda tolik neskoušela, ale můžete určitě improvizovat třeba i s alternativními mléky. Myslím si, že třeba mandelový mléko nebo ovesný by mohly být dobrý taky. No, a tak teda řekněme, že si chcete připravit tak litr. Takže já bych tam přidala třeba tak 300 ml vody, sám by tam dal trošku vody. Já bych tam dal 20 ml vody. No to ne, protože to koření se tím musí něčem, že ho trošku vylovovat. No to mlíko. No dobře. A pak bych do toho, tady mám teda to už připravené koření, tady mám zelený kardamom, myslím si, že bych tam dala třeba takových 5 zrníček tohoto. Dále mám zázvorový prášek, toho bych tam dala třeba takovou zarovnanou lžíci čajovou, ale doporučuji také, to bohužel teď nemám, ale doporučuji i čerstvý zázvor, ten je v tom snad i lepší. To bych tam dala třeba tak centimetr 2 zázvoru čerstvého. Dále máme hřebíček, to bych tam hodila pár kusů, 5, 8, třeba tak něco. Potom badian, celý badian. Na to pozor, já nevím, jestli jsem jediná, ale já mám dojem, že se s badianem dá strašně snadno sjet. Takže rozhodně doufám, že se vám neutrhne ruka, já bych tam dala třeba 1 badian, víc ne, protože jinak budete takový divně utlumený. Ale teda příjemně divně utlumený. Ale bez badianu to není ono, takže vám je doporučuji. Aha, toto je trošku trapas. Chtěla jsem vám ukázat pepř, dala jsem si nové koření. Takže toto ne, prosím, pepř si do toho dejte, tak, řekněme třeba 10 kuliček a třeba tak 3 celé skořici. A to je velmi důležité, aby ta skořice byla celá, protože když je mletá, tak on se vám tam udělá takový divný sliz a to nechcete. Navíc má potom i tendenci osknout, takže... Ano. No. Proto. Ano. A já to teda dělám tak, že to tam nechám, ať si to tam tak pobublává, třeba tak půl hodiny v té vodě. V hrnci, na sporáku. Ano, třeba fakt tak půl hodiny. A potom, když už se to začne vařit, tak tam doliju to mléko, aby to byl třeba ten litr zhruba. Sam by tam dal toho mléka samozřejmě víc vody, ale to je opravdu na preferencích každého. Co je vlastně hodně zajímavý na masali, je to, že většinou, když si uvaříte takhle, tak ta první, co uvaříte, vůbec není tak dobrá. Ale když potom si necháte to koření i s tím čajem na plotně a jen dolíváte další a další mlíko, přisypáváte další a další koření a takhle si vaříte další a další masaly celý den, jako to třeba dělají v čarovnách, tak odpoledne už je to naprosto perfektní. No, ano, třeba na různých festivalech, kde děláváme masalu, tak já z toho bývám občas docela na mrtvici, protože je celkem náročný dosáhnout optimální chutě a intenzity, protože samozřejmě, když to člověk udělá, tak první hodinu to je takový strašně jemný, tak tam frustrovaně začne dosypávat další koření a pak to najednou úplně vybouchne intenzitou a pak začnou chodit lidi
A tak tam člověk dolívá vodu, mlíko. Já vodu nedávám, já už potom jenom mlíko. Ano, samozřejmě. No, je to docela legrace. No. Jo, a ještě, abych dodala, tak se to samozřejmě dá dosladit. Já mám ráda třtinový cukr, případně med. Já ještě doplním, že mimo skořice je tam potom dobrý dávat ještě i vanilku v celku, ale to čaj musí mít opravdu vanilkový lusk. A pak k tomu ještě doplním svoji zkušenost z Indie. V Indii se všude pije milk tea, tedy prostě jenom většinou právě asámský čaj s mlékem, případně s cukrem trochu. A potom vlastně hodně restaurací tak nabízí milk tea s nějakým třeba jedním kořením nebo se dvěma. Právě třeba docela častý je jenom milk tea s právě vanilkovým luskem nebo s kardamonem. Vlastně takováhle kombinace všemožných koření se zase tak často nevidí, ač samozřejmě se to taky dělává, ale ta tradice u nás je takováhle a je pravda, že to je moc dobrý. A tím, že třeba u nás sehnat takový vanilkový lusk je vlastně docela problém a docela drahý, tak chápu, že si tady radši pomůžeme takhle 5 různýma kořeníma, abychom ušetřili za lusk. Ale musím říct, že třeba já, když se udělá takhle právě masala jenom s luskem vanilkovým nebo jenom s kardamonem, tak mám vlastně možná občas ještě radši. Zároveň bych ráda navázala svou zkušeností. Jednou jsme takhle na jednom festivalu dělali 2 masaly, jednu tímto stylem, druhou dělala paní z Indie, která tam přesně dala kardamon a zázvor. A potom uznala, že to moje bylo lepší, takže pozor. I Indové uznávají, že toto má něco do sebe. V pořádku. Tak jo, tak kdybyste chtěli případně pak ještě poradit něco blíž nebo upřesnit recepturu, dejte vědět, určitě. Třeba natočíme i speciální video na masalu, Ano. Dejte vědět, jestli o to máte zájem nebo jestli vám tento návod stačil. Ano. A hlavně si to dolejte podle svého, protože já to dám strašně od oka, takže ale myslím si, že opravdu zbytečné kupovat nějaké drahé směsi na to, když to koření je vlastně dostupné všechno. Pepř, zázvor, hřebíček používá člověk pořád z kořici, takže je potřeba dokoupit si, ale třeba badián, to člověk nepoužívá tak často. A jak říkám, já si myslím, že je naprosto v pořádku i různě experimentovat a prostě jednou si to udělat třeba čistě s kardamonem, jednou třeba jenom kardamon a zázvor, prostě různě kombinovat. Myslím si, že to tomu dodává vlastně dost zajímavosti, když člověk nepije furt to samý a může si ty chutě takto upravovat. A ještě doplním, možná to vypadá, že tam je takhle 6 různých koření, takže ten čaj se v tom potom ztratí. Vůbec to není pravda. Vlastně nakonec to, jaký tam člověk dá čaj, hraje zdaleka největší roli. Doporučuji vám, vyzkoušejte si případně udělat takhle masalu i z melengu, i z daisadžanu. Případně máme ještě jeden dobrý čaj z Ceylonu na toto. Takže i ten Ceylon by se na to dal použít. Ač mě třeba ten Ceylon přijde vlastně zbytečně jemný, ale může to být taky zajímavý pro on tam vytváří takovou, já jsem to zkoušela, on tam vytváří takovou dobrou další chuť, kterou teď úplně nedokážu popsat, a takovou jakoby karamelovost. Ale vybrali jsme tento čaj schválně, protože on přijde asi úplně nejlepší, ale je to a je nejlevnější naší nabídky, tak i proto. No. Každopádně, myslím si, že to taky rozhodně stojí za to si to vyzkoušet takhle s různýma čajema, protože ten rozdíl je vlastně docela velikánský. Ano. Až překvapivě. Je to tak. Jenom děkujeme za shlédnutí. Dejte vědět, jestli vám chutnal recept. A hlavně, jestli vám natočí nějaký další video čistě s vařením masaly. Ano, tak jo. Ahoj. Ahoj.